se jmenuji Kateřina Hašková a chtěla bych vás přivítat na dnešním speciálním vysílání. Tak, teď se pokusíme si navodit trošku vánoční atmosféry. Jo, tak máme tady koledy, máme tady vánoční stromeček a já vás vítám ve svém pelíšku na počest nejoblíbenější české vánoční komedie. I když ten skutečný důvod, proč jsem v pelíšku, je ten, že nejsem úplně sám doma. Dokonce ani sama doma. A vedle v pokoji sedí moje láska nebeská a dívá se na americký fotbal. Takže jsem nechtěla rušit, myslím, že úplně stačilo, že jsem asi třikrát prošla s tím letím na hlavě, kdy jsem postupně sebou snášela všechny možné věci. No, jak si navodit vánoční atmosféru? Za mě je ideální pít vaječňák a dívat se na lidi, kteří pečou cukroví. A když říkám vaječňák, tak tím nemyslím nějaký sprostý vaječňák z tuzemáku. Ale vymazlený, doma udělaný vaječný koňak podle vzoru Martina Žufánka. Jo? Takhle, je teda pravda, že teď nemám na vánoční dárky. Ale zase mám skvělý koňak. Celkově a s alkoholem se dají ty Vánoce mnohem líp přežít. Já právě, co se týče toho cukroví, tak podle mě nejlepší vánoční cukroví je jednoznačně svařák. I bezlepkové totiž navíc. A mě všichni pečou vánoční cukroví, já spíš peču na vánoční cukroví, ale je to samozřejmě proto, že lepek není zdravý, ne že by byla celiak, ale bílá mouka, to je zlo a vždycky je lepší nahrazovat bílou mouku bílým vínem. Navíc i to bílé víno se dá svařit. Tak, a to bychom měli teda kapitolu alkohol. Jasně, cukroví, navíc vždycky se to dá koupit. Další věc, co souvisí s Vánocema, která mě teda úplně jako vytáčí neuvěřitelně, je vánoční úklid, jo. Ideálně třeba konkrétně věc mytí oken. Jo. Já celý život říkám mámě, mami vole, viděla jsi někdy, že by Ježíšek v tom chlebe měl okna? A pokud tam byly okna, určitě nebyly skleněné, jo. Takže jako mytí oken to rozhodně není podsta Ježíškovi, protože on chudák podle mě ani nevěděl, co to je. No. Potom tady máme dárky. Tak dárky já každý rok zjistím, že mám zbytečně moc kamarádů. A navíc člověk by měl stejně dávat dárky jenom těm nejbližším. A takže pro sebe už dárky mám. A to se mi samozřejmě podařilo. A u nás doma je to s dárkama strašně vtipné. Je to samozřejmě dáno tím, že u nás v rodině poslední dítě jsem já a moje sestra, přičemž mojí mladší sestře je téměř 30 let, ale tatínek nás má stejně pořád za ty malé holčičky, takže my stále píšeme dopisy Ježíškovi a pak se u nás tajemně zamkne sklep v garáži a my prostě víme, že tam jsou ty dárky, které tam nosí ten Ježíšek a je to moc hezký. Ale nejtěžší samozřejmě je pořizovat dárky rodičům. Obzvláště můj tatínek, ten je úplně kouzelný a každý rok dostává ponožky. Jo, řekněte mi, který tatínek nedostává každý rok ponožky. A jednou takhle před Vánocema říká táta, hele letos mi fakt nekupujte ponožky, a protože já už mám strašně moc, já některý nemám ani rozbalený a my říkáme, dobře, nekoupíme ti ponožky. A pak, když najednou byly dárky pod stromečkem, tak táta začal chodit kolem stromečku a dělal takhle těma ručičkama, jak pan Burns v Simpsonech a říká, jestli pak letos dostanu ponožky, doufám, že jsou tady někde ponožky, tady ten balíček, to by možná mohli mít ponožky. A najednou tak máma na mě jako spiklenecky mrkla a říká, hej, koupila si tátovi ponožky? A já říkám, ne, nekoupila jsem mu ponožky, teď říkal, že nechce ponožky. A máma říká, mám nápad, skoč nahoru, vem mu nějaké ze skříně a zapál mu je. Jak řekla, tak jsem udělala. A nikdy nezapomenu tu radost v očích vašeho stárnoucího otce, který jásá, že má ponožky a říká, to není možný, oni vypadají úplně stejně jako ty z loňska. A protože tady teda je moje sestra, na tu se obzvlášť na Vánoce těším, a protože říkala, že si ty Vánoce uděláme hezký, že bych chtěla, aby byly na sněhu. Takže já doufám, že nám Maradona zasněží a bude veselo. Děkuji vám za pozornost, užijte si Vánoce a krásný nový rok.